Filip Turek, člověk, kterého se česká média a opozice pokusili politicky zlikvidovat. Dnes už je to oficiální. Policie případ odložila. Filip Turek nebude trestně stíhán. A celá mediální štvanice, která začala před necelým rokem, skončila přesně tak, jak mnozí z vás od začátku očekávali. Jako bublina, jako uměle vytvořená kauza, jako politický nástroj, který měl zničit kariéru jednoho člověka. Pojďme si zrekapitulovat, co se vlastně stalo a proč je dnešní rozhodnutí policie tak zásadní. Obvodní státní zastupitelství pro Prahu 4 potvrdilo, že prověřování poslance Filipa Turka v kauze výroků na sociálních sítích bylo odloženo. Policie nebude žádat o jeho vydání k trestnímu stíhání. Vedoucí státního zastupitelství Jan Vichy uvedl, že rozhodnutí zatím není pravomocné, ale prověřování bylo ukončeno odložením. A pozor, ve stejném rozhodnutí policie. Pokud se vám video líbilo, přihlaste se k odběru kanálu České debaty, dejte like a napište svůj názor do komentářů. Odložila i trestní oznámení, které motoristé podali na Deník N. Policie konstatovala, že Deník N se publikováním článku trestného činu nedopustil. Takže si to shrňme. Turek nebude stíhán a Deník N také ne. Ta kauza, která vyvolala takovou politickou bouři, skončila na policejním stole jedním slovem odloženo. A teď se pojďme podívat na to, co to celé znamená a proč by se nad tím měl zamyslet každý, komu záleží na férovém fungování české politiky. Začněme od začátku. Bylo to v říjnu 2025, krátce po sněmovních volbách, kdy hnutí ANO spolu s motoristy a SPD získali jasnou většinu ve sněmovně. Volby dopadly jednoznačně. Občané této země dali jasně najevo, jakým směrem chtějí, aby se republika ubírala. Premiér Babiš začínal sestavovat vládu a Filip Turek byl jednou z hlavních tváří motoristů. Mluvilo se o něm jako o kandidátovi na ministra zahraničí. To byla pozice, na kterou měl díky svým zkušenostem z Evropského parlamentu reálné předpoklady. Později se hovořilo i o ministerstvu životního prostředí a právě v okamžiku, kdy se formovala nová vláda, kdy premiér Babiš jednal o personálním obsazení jednotlivých resortů, přišel Deník N s rozsáhlým článkem o starých příspěvcích z Turkových profilů na Facebooku. Příspěvcích, které byly staré roky. Některé pocházely z roku 2021, jiné z roku 2022. Některé byly ještě starší. A právě tyto příspěvky, které byly v době zveřejnění už z velké části Turkem smazané, se staly základem pro celou politickou bouři, která následovala a zásadně ovlivnila podobu české vlády. Načasování článku stojí za pozornost. Přesně ve chvíli, kdy se rozhodovalo o tom, kdo bude sedět ve vládě, vytáhla redakce Deníku N staré příspěvky ze sociálních sítí. Příspěvky, které Filip Turek mezitím smazal. Příspěvky, za které se následně veřejně omluvil a u některých přímo odmítl autorství. Konkrétně u toho nejostřejšího výroku, který se týkal žhářského útoku na romskou rodinu ve Vítkově v roce 2009, Turek důrazně popřel, že by ho napsal on. A tady je důležité říct, že motoristé v reakci na celou kauzu podali trestní oznámení na Deník N, podali ho pro podezření z pomluvy, křivého obvinění, neoprávněného přístupu k počítačovému systému a poškození cizích práv. Strana zpochybňovala pravost některých zveřejněných materiálů. A co se stalo potom? Média dostala přesně to, co chtěla. Obrovskou kauzu, titulky na hlavních stránkách zpravodajských serverů, nekonečné debaty v televizních studiích a hlavně silný politický tlak. Obrovský tlak na to, aby Filip Turek nebyl součástí vlády. A víte, kdo ho využil nejvíce? Prezident Petr Pavel. Odmítl Filipa Turka jmenovat ministrem. Nejprve se hovořilo o ministerstvu zahraničí, pak o ministerstvu životního prostředí a pokaždé Pavel řekl ne. Využil kauzu starých facebookových příspěvků jako argument, proč by Turek neměl být součástí vlády. A to přesto, že o vině nebo nevině Filipa Turka v tu chvíli nerozhodl žádný soud. Žádný. Prezident se jednoduše rozhodl, že na základě mediálních článků a screenshotů ze sociálních sítí nebude respektovat nominaci, kterou mu předložil předseda vlády a opozice, ta se do toho pochopitelně vložila naplno. Piráti, STAN, TOP 09, ODS. Všichni svorně volali potom, aby Turek v politice skončil. Jakoby jeden člověk a jeho staré příspěvky na Facebooku byly tím největším problémem České republiky. Jakoby neexistovaly důležitější věci k řešení. Jakoby se opozice neměla zabývat vlastními programy, vlastními návrhy, vlastní vizí pro budoucnost země. Ne. Z toho se celé týdny a měsíce mluvilo jen o Filipu Turkovi a jeho starých příspěvcích na sociálních sítích.
Pojďme si ale říct pravdu. Filip Turek se za ty výroky omluvil. Veřejně přiznal, že některé z nich byly nevhodné a převzal za ně odpovědnost. U některých přímo zpochybnil, že je psal on sám. A co udělala média a opozice? Přijali omluvu a šli dál? Nepokračovali v tlaku, pokračovali v kampani, jako by omluva nestačila, jako by v české politice neexistoval prostor pro to, aby člověk uznal chybu a posunul se dál. Jako by každý, kdo kdy napsal na sociální síť něco hloupého, měl být navždy vyřazen z veřejného života. Tento kanál Český přehled nestojí za žádnou stranou ani za velkým médiem. Existuje jen díky lidem, jako jste vy. Pokud chcete, aby tady zaznívala pravda dál a bez cenzury, podpořte nás členstvím. A teď se podívejme na to, co vlastně řekla policie, protože to je naprosto klíčové a většina médií vám to nepodá tak, jak to ve skutečnosti je. Policie případ odložila kvůli promlčení. To znamená, že výroky, které by z pohledu trestního práva mohly být problematické, jsou tak staré, že za ně už nikoho nelze stíhat. Uběhla zákonem stanovená lhůta. A co ty výroky, které promlčené ještě nebyly? Ty policie vyhodnotila jako trestně právně irelevantní, tedy netrestné. Nevhodné, možná neslušné, ale z pohledu trestního práva nepostižitelné. Takže co z toho vyplývá? Jediné výroky, které by mohly mít trestně právní rozměr, jsou tak staré, že je nelze stíhat. A novější výroky trestné nejsou. To je realita. To jsou fakta. A přesto se kolem toho rozpoutala taková mediální a politická hysterie, že Filip Turek přišel o post ministra, stal se terčem kampaně trvající měsíce a musel se veřejně obhajovat před celou zemí kvůli výrokům, které jsou buď promlčené, nebo nejsou trestné. Zamyslete se nad tím na chvíli. A jak na to reagoval sám Turek? Klidně, s důstojností a rozvahou, kterou mu jeho kritici nikdy nepřiznali a která je pro něj typická. Řekl, že ho rozhodnutí policie nijak nepřekvapilo, protože se ničeho nedopustil. Toto bez jakékoliv škodolibosti, bez triumfalismu. Prostě konstatoval fakta a dodal něco, co by si měla vzít k srdci velká část české mediální scény i politické opozice. Řekl, že by se měli naučit respektovat presumpci neviny. A to je přesně ten bod, o kterém bychom měli mluvit. Presumpce neviny, základní princip právního státu. Každý je nevinný, dokud mu soud neprokáže vinu. Ne noviny, ne sociální sítě, ne opoziční politici ve svých tiskových prohlášeních. Soud. A k žádnému soudu v tomto případě nikdy nedojde, protože policie případ odložila. A teď se pojďme podívat na tu druhou stranu mince, na Deník N, na média, na opozici, na ty, kteří z téhle kauzy udělali politickou zbraň. Jsme malý tým novinářů, kteří založili tento kanál, protože už nás nebavilo poslouchat lži a manipulace tradičních médií a portálů, jako je Seznam a další. Jelikož je velmi těžké konkurovat těmto gigantům, jedinou možností je požádat vás, diváky, o malou podporu přímo na náš bankovní účet. Pomůže nám to hledat a sdílet pravdu a bránit se mediálním gigantům, kteří nás chtějí umlčet. Prosím, přispějte jakoukoliv částkou, pokud sdílíte naše hodnoty a chcete, aby se pravda konečně dostala na povrch. Děkujeme. A tady je potřeba být férový a říct věci tak, jak skutečně jsou. Deník N přišel s článkem v říjnu 2025, přesně v okamžiku, kdy se sestavovala vláda. Přesně ve chvíli, kdy byl Filip Turek na vrcholu svého politického vlivu a měl reálnou šanci stát se ministrem. A to načasování není náhoda. To je cílený politický zásah skrze média. Redakce Deníku N měla ty příspěvky k dispozici a teď se zamyslete. Pokud by Deník N skutečně jednal v zájmu veřejnosti a informovanosti voličů, kdyby ty příspěvky zveřejnil? Přeci před volbami, aby se voliči mohli svobodně rozhodnout na základě všech dostupných informací, aby věděli, komu dávají hlas. Ale to se nestalo. Deník N tyto příspěvky nezveřejnil před volbami. Zveřejnil je až po nich. Přesně ve chvíli, kdy to mělo maximální dopad, kdy už voliči nemohli změnit svůj hlas a kdy jediný efekt mohl být ten, že se změní složení vlády proti vůli voličů. A přesně to se stalo. A šéf redakce Deníku N Jan Simkanič k dnešnímu rozhodnutí policie uvedl, že z jejich pohledu je klíčové, že policie jejich práci nezpochybnila a má pravdu v jedné věci. Policie skutečně odložila trestní oznámení motoristů na Deník N s tím, že se trestného činu nedopustil. Ale pozor, to neznamená, že Deník N měl ve všem pravdu. Znamená to pouze, že jejich jednání nebylo trestné. To jsou dvě zásadně odlišné věci.
Novinář může napsat článek, který je částečně nepřesný nebo vytržený z kontextu, a přesto se nedopouští trestného činu. Hranice trestní odpovědnosti a hranice novinářské etiky jsou dvě odlišné linie. A fungovala ta mediální strategie? Částečně bohužel ano. Filip Turek se nestal ministrem. Prezident Petr Pavel ho odmítl jmenovat a tady je potřeba se zastavit u role prezidenta. Petr Pavel, který by podle ústavy měl být nadstranický a měl by respektovat výsledky demokratických voleb, využil mediální kauzu jako důvod k odmítnutí řádně navrženého kandidáta na ministra. Sto toho, aby respektoval vůli voličů, kteří motoristy do sněmovny zvolili a dali jim mandát podílet se na vládě, se postavil na stranu médií a opozice. Využil svou prezidentskou pravomoc k tomu, aby blokoval demokraticky zvoleného politika. A na základě čeho? Na základě starých příspěvků na sociálních sítích, o jejichž trestnosti dnes policie rozhodla, že jsou buď promlčené, nebo netrestné. Ta kauza kolem Filipa Turka zásadně ovlivnila sestavování vlády. A to nejsou domněnky, to jsou doložená fakta, která potvrzují i samotná média. Kauza ovlivnila nejen to, kdo se stal ministrem, ale i celý průběh koaličních jednání. Zahraniční tisk si toho okamžitě všiml. Německý list Frankfurter Allgemeine Zeitung psal o tom, jak se situace pro premiéra Babiše zkomplikovala. Agentura DPA informovala o rozruchu v Praze. Sever Politico hovořil o chaosu při sestavování české vlády. A proč? Ne kvůli hospodářské krizi, ne kvůli bezpečnostní hrozbě, ne kvůli skutečnému politickému skandálu, který by měl dopad na životy milionů lidí. Kvůli screenshotům ze sociálních sítí, kvůli starým facebookovým příspěvkům jednoho politika. Celý svět se díval na Česko a viděl zemi, kde se o složení vlády nerozhoduje na základě volebních výsledků a programových priorit, ale podle toho, co někdo napsal na Facebook před lety. To je obraz, který česká média a opozice ukázali světu a nad kterým by se měli zamyslet. A podívejte se, jak to celé nakonec dopadlo. Turek se stal vládním zmocněncem pro klimatickou politiku a Green Deal. Ne ministrem, ale zmocněncem. Protože prezident řekl ne, musel se najít jiný způsob, jak ho do vládní struktury zapojit. Předseda motoristů a vicepremiér Petr Macinka to vyřešil pragmaticky. Turek podepsal příkazní smlouvu s Ministerstvem životního prostředí a začal pracovat bez nároku na finanční odměnu. No, slyšíte správně, bez odměny. Člověk, kterého média a opozice vykreslovali jako nebezpečného extrémistu, pracoval pro tuto zemi zdarma. Účastnil se jednání na ministerstvu, pracoval na agendě, která se přímo dotýká peněženek každého občana této země. Na tom, jak Česko přistoupí ke Green Dealu, energetické transformaci, k otázkám, které budou ovlivňovat ceny energií, bydlení i životní úroveň Čechů na dlouhá desetiletí dopředu. Zatímco média řešila jeho staré příspěvky na Facebooku, Filip Turek pracoval na tom, aby Green Deal nedopadl na české občany tak tvrdě, jak by si někteří v Bruselu přáli. Zatímco opozice pořádala tiskové konference o jeho starých screenshotech, on jednal o budoucnosti české energetiky. A co opozice? Ta mezitím neřešila důchody. Neřešila ceny potravin, které trápí miliony českých domácností. Neřešila bezpečnost. Neřešila stav českého zdravotnictví. Neřešila to, co skutečně trápí běžné Čechy. Piráti volali po Turkově odchodu z politiky. STAN požadoval jeho rezignaci. TOP 09 mluvila o tom, jak je Turek nepřijatelný pro demokratickou politiku. A ODS, ta strana, která se roky prezentovala jako hlavní pravicová síla v zemi, mlčela nebo se přidávala k mediálnímu chóru. To konstruktivní opoziční práce, místo předkládání vlastních návrhů, místo skutečného dialogu o problémech, které trápí české domácnosti, se opozice zaměřila na jednoho člověka a jeho facebookové příspěvky staré několik let. A pak přijde policie a řekne jediné slovo: odloženo. A ta mašinérie, celý ten tlak, celé ty měsíce mediální štvanice odloženo. Žádné trestní stíhání, žádný soud, žádný rozsudek, nic. Turek není a nebude stíhán. A to samé platí i pro deník N. Z celé kauzy, která zabrala měsíce mediálního prostoru, která ovlivnila složení vlády a zásadně zasáhla do kariéry jednoho politika, zbyla jen policejní složka s razítkem odloženo. A tady přichází ten klíčový moment, nad kterým je potřeba se zamyslet. Jakou škodu ta kauza napáchala? Nejen Filipu Turkovi osobně, ale celému politickému systému v této zemi. Voliči, kteří dali hlas motoristům, očekávali, že jejich zástupci budou mít odpovídající vliv ve vládě.
Očekávali, že lidé, které si zvolili, budou pracovat na tom, pro co dostali mandát. A místo toho se celé měsíce řešily staré příspěvky na Facebooku. Sto práce pro lidi se řešily screenshoty. V budoucnosti se řešila minulost. To je skutečná škoda, kterou tato kauza způsobila. Nepoškodila jen Filipa Turka. Uškodila důvěru lidí v to, že jejich hlas ve volbách má skutečně význam. Uškodila princip, že o složení vlády rozhodují voliči, ne redakce novin. A víte, co je na tom možná nejhorší? Že tohle není ojedinělý případ. Je to vzorec, který se v české politice opakuje. Někdo, kdo se nelíbí určitému mediálnímu okruhu, je vystaven kampani. Vytáhnou se staré příspěvky, fotografie, výroky. Vytrhnou se z kontextu, nafouknou do obrovských rozměrů a následně se použijí jako politická zbraň. A když se nakonec ukáže, že to nebylo tak závažné, jak bylo prezentováno, nikdo se neomluví. Nikdo nepřijde a neřekne, přehnali jsme to, nikdo nenese odpovědnost za škody na pověsti, kariéře ani důvěře veřejnosti. A člověk, jehož profesní život byl zasažen, si s tím musí poradit sám. Filip Turek si poradil. Ustál mediální bouři. Ustál politický tlak, kterému by mnozí jiní podlehli. Nezlomili ho, nezničili ho. A dnes se ukazuje, že policie jeho případ odložila. Není stíhán, nebude obžalován, nebude souzen. To je výsledek. To je fakt, který nelze zpochybnit. A je to zpráva, kterou by si měli zapamatovat všichni, kteří měsíce volali po jeho konci. Všichni, kteří ho předem odsoudili bez jakéhokoliv rozhodnutí soudu. Všichni, kteří ho chtěli vyřadit z politického života na základě starých příspěvků na sociálních sítích, aniž by počkali na verdikt příslušných orgánů. Ti všichni by si dnes měli sáhnout do svědomí a položit si otázku, jestli to, co dělali, bylo správné. Jestli měsíce mediálního tlaku na jednoho člověka stály za to, když to celé skončilo razítkem odloženo. A podívejme se na to ještě jednou z pohledu opozice. Kdo z nich se dnes omluvil? Kdo z politiků, kteří před měsíci volali po Turkově konci, dnes řekl, že policie případ odložila a že možná měli být opatrnější? Nikdo. Ticho. Absolutní ticho. Protože pro opozici tenhle příběh skončil ve chvíli, kdy přestal být politicky výhodný. Když mohli Turka využívat jako nástroj proti vládě, mluvili o něm každý den. Když se ukázalo, že nebude stíhán, mlčí. Piráti mlčí, STAN mlčí, TOP 09 mlčí. Žádná omluva, žádné přiznání chyby, žádná sebereflexe. A prezident Pavel, který odmítl Turka jmenovat ministrem na základě této kauzy, co řekne teď? Změní svůj postoj? Přizná, že možná jednal ukvapeně? Že možná neměl využívat mediální tlak jako důvod k odmítnutí kandidáta? To je otázka. Petr Pavel se v celé situaci choval jako někdo, kdo aktivně zasahuje do politického procesu pod vlivem médií, místo aby stál nad věcí a respektoval demokratické principy, na kterých stojí tato republika. Že co si z toho všeho odnést? Filip Turek nebude trestně stíhán. To je fakt číslo 1. Média ani opozice se s největší pravděpodobností neomluví. To je fakt číslo 2. A celá kauza ukázala, jak snadno lze v České republice využít staré příspěvky ze sociálních sítí jako politickou zbraň. Jak snadno lze mediálním tlakem ovlivnit složení vlády a jak málo respektu má část politického spektra k základním principům právního státu, jako je presumpce neviny. To je fakt číslo 3. A je to fakt, který by měl znepokojovat každého občana této země. Protože dnes to byl Filip Turek. Zítra to může být kdokoliv jiný. Kdokoliv, kdo se znelíbí správným lidem ve správných redakcích. Kdokoliv, kdo řekne něco nepohodlného. Kdokoliv, kdo si dovolí myslet jinak než mainstream. A ještě jedna věc. Uvědom si, co všechno tahle kauza stála. Kolik času policie strávila prověřováním starých příspěvků? Kolik hodin práce státních zástupců? Kolik prostředků daňových poplatníků? A výsledek? Odloženo. Promlčeno. Netrestné. Celý aparát se roztočil kvůli starým příspěvkům na sociálních sítích a na konci nezbylo nic. Žádný viník, žádný rozsudek. Jen promarněný čas a prostředky, které mohly být využity na řešení skutečných problémů a trestných činů, které opravdu ohrožují bezpečnost občanů. A na závěr mám pro vás otázku.
Myslíte si, že se dnes někdo z opozice nebo médií, kteří Filipa Turka měsíce kritizovali a požadovali jeho konec, veřejně omluví? Nebo se na celou věc jednoduše zapomene, jako by se nikdy nestala? Napište mi svůj názor do komentářů. Zajímá mě, co si o tom myslíte.